Tak, prolomíme si blok. Oj. Tak tohle bylo na hraně, Tak ahoj lidi, jmenuji se Adam, 240 jsem youtuber. Teď jste měli možnost vidět, že jsem získal další dovednostní bod. My jsme skončili tady v té továrně, kde jsme zachránili děti. A čeká nás teď v tuhle chvíli další část dobývání Londýna, kdy vlastně máte možnost vidět, že dvě čtvrti už máme hotový. A teď nás čeká dobít další dvě čtvrti, takže my si teď vezmeme tuhle třetí část, vlastně tu sekvenci 3. Takže si zase označíme lokace, aby jsme věděli, kam máme doběhnout. A já vás v tuhle chvíli asi teda nebudu zdržovat tím běháním a tady to střihnu a rovnou se dostaneme na místo. Tak já jsem si doskákal až tady k místu, kde mě čeká Eve. No a jdeme vyčistit další část města. I don't see Mr. Abelard. Well, we tried. Psst. I may know a thing or two about that splendid fellow you're talking about. What's this? God's sake! Are you trying to blow the gaff? What? Sergeant Abelard, at your service. I presume you're the Fry twins Green mentioned. I was expecting you to be a policeman. I was expecting you to be discreet. Henry Green said that you could help us go unnoticed. This is how it will work. I will give you the names of criminal gang members. You will bring them back to me. Quietly. Oh, we'll be as quiet as an old lady. A very hairy, strange old lady that looks a lot like a policeman. Tak, to byla vtipná scéna. Tak. Takže naším úkolem je dostat se na vyvýšené místo, abychom se rozhlídli po tady dané scéně. A samozřejmě nás už teďkom v tuhle chvíli čeká lov odměn, kdy začneme chytat jednotlivý padouchy a budeme moci unášet a budeme strkat do kočárů a tak dále a tak dále. Tak, podíváme se tedy na to, koho máme zajmout. Tak a první, co nás čeká, je skok důvěry. Nádhera. Tak a naším úkolem je teďkon teda tady samozřejmě zajmout toho chlapíka. Já ještě v první fázi se podívám do dovedností, protože my zase jsme získali jeden bod. A já tady vlastně máte možnost vidět, že buď to si můžu přidat další úroveň zdraví, potom nezranitelný, což teď asi úplně nebudu řešit. Otvírání zámku zatím taky ne, na to vlastně koukám, ani nemám body. Takže já stejně, jo, tak koukám, že stejně mi teď nic nepomůže. Nechám to teda tak, jak to zatím je v tuhle chvíli. Tak a my zkusíme rovnou tady máme, teď jsme už teda byli nějak, no tohle to se mi zase úplně tak nepovedlo. Protože tady mě čeká nejdřív sejmout tady tyhle ty sičáky. No tak, to je právě, zase to prolomování bloku hrozně zdržuje. Ale naštěstí jako ten, který ho mám unést, mi teďkon tady zůstal stát jak pako. Což je pro mě dobře. Tak, takže mi naštěstí neutíká. Takže já se k němu jenom dostanu, stisknu Bčko, čímž ho unesu a musím ho strčit do kočáru. No. Takže přinesený kočár máme tamhle. No a tady samozřejmě teďko nevidět přesně to, jak jsem neviditelný, když jsem schovaný tady za tím hráčem. Když jsem schovaný, tak v podstatě nejsem viditelný pro ostatní, ale jenom tady v tom kruhu.
Maybe, but I'm starting with you. No a teď mě čeká druhá věc a to je dovést sičáka na místo. Samozřejmě to v anonymitě, no. Takže teď jsme si tady chvilku popovezli sloup. A to zase přesně, jak jsem tady v tom úplně prvním dílu říkal, že jsem byl trošku nešťastný z toho ovládání, tak bych očekával, že dopředu s koněm pojedu ovládáním toho levýho tlačítka, ale prdlajs, tady to prostě funguje, takže musím používat pravý střílecí tlačítko pro to, aby se jelo dopředu. A jenom vlastně levý tlačítko, to znamená tady tohle stop, je pro posun vpřed a doleva doprava si ovládám tímhle kolečkem, no, takže... Nicméně teďkon jsme si teda osvobodili další čtvrť. A nás v tuhle chvíli čeká osvobodit poslední část Londýna. A to znamená v podstatě dostat se tady na ten hon na Templáře. Čili když si přiblížíme mapku, tak to je v podstatě jakoby jediná zóna, která je určená pro vlastně boj pro čištění té dané zóny. Máme tady samozřejmě nějaký obchody a takovéhle věci, ale to mě někom v tuhle chvíli nezajímá. Mě opravdu zajímá jenom dostat se na vyčištění té poslední zóny. Tak. Tu máme v tomhle směru 82 metrů. Tak se zase dostaneme po asasínsku. Skákáním přes vše možné. A jak to tak vypadá, tak nás to čeká tady v té zóně. Tak, máme tady nějaký vrchní vstupní body. Vypadá to, že asi ne. Budeme muset do objektu vstoupit. A tady, tak je to dobrý. Asasíni mají otevřeno. Tak, co je naším úkolem? Tak naším úkolem je najít teda toho Herolda a koukám, naším úkolem je zabít ho dynamitem. Tak nejdřív si teda uděláme průzkum, kde ho máme. Ale samozřejmě to je jenom jakoby, to je samozřejmě jenom doprovodná mise, to znamená na zlepšení bodů, ale nemám povinnost tu vraždu tímhle udělat. Tak zkusíme se, nevím, že já už jsem asi viditelný, sakra. A nevadí, tak uděláme rychlou smrt, uděláme rychlý zabití. To bude nejjednodušší, protože když se dostanete do svízelné situace, tak nejjednodušší je prostě udělat zabití a dostat se ze zóny rychle. Uniknout z oblasti a tím máme hotovo, jo. Protože než se tam někde mordovat, tak samozřejmě musím se dostat do anonymity, abych mohl dokončit úkol. Takže nejlepší zase bude vyskákat někde. Ale nevím, proč mi to nešlo nahoru. Oni samozřejmě umí taky lézt, cičáci, ale já mám pocit, že to stihnu. Tady zase taková ta zelená značka. Tak. Potřebuji se dostat do anonymity, oni mě furt honí, sičáci. Potřebuji, aby mě neviděli. No nic, no, tak se nedá nic dělat, tak hold, prostě to uděláme ještě soubojem. Hold si tohle z toho zabijeme, ještě se ke mně blíží druhej. Prolomíme si blok. Oj. Tak tohle bylo na hraně.
Ty bláho. Skoro bych misi nedokončil. Tak, no a teďko vlastně v tuhle tu chvíli máme teda dobitý všechny čtvrtě. Já mám takový pocit, že se nám tady objeví... Ano. Objeví se nám tady souboj o válka gengu, což znamená pro mě vlastně v momentě, kdy tohle to já dokončím, tak tím dobydu vlastně celou čtvrť. Proto vlastně teď, když se pojádáte, tak ta čtvrtě je na 80%, ale my právě dáme válku gengu a já samozřejmě, než tam doběhnu, tak zregeneruju ve zdraví. Tak, máme tady další asasinský bod a ten právě se mi teď bude hodit, protože já právě díky tomu, že mám dva, tak si pro jistotu radši zvednu tu hodnotu zdraví a to je právě tady, že to koupím. A v tu chvíli zase mám o ten jeden díl zdraví víc, takže se dostávám prostě na lepší úroveň přežití. No a nás teď čeká ta válka gengu, která je tady v odsud 400 metrů a protože ta je daleko, tak asi nejjednodušší a nejrychlejší cesta je tady si prostě někde ukradnout kočár, popojet kočárem na dané místo, takže já jenom ukážu to kradení kočáru. Budeme tady plnit ten úkol, chraňte civilisty, ne, kašlu na to. Já si jako jenom ukradnu kočár, ale zase nebudu vás zdržovat tady tím popojížděním. Takže si tu lokaci jenom označím, kam potřebuju jet, což mi potom udělá navigaci. Jasně. A pardon, mám pocit, že jsem to udělal blbě, ještě jednou. Že jsem odstranil značku, takže přidám značku. Jasně, cesta je nastavená. A já vás samozřejmě zase nebudu zdržovat cestou s kočárem na místo, ale střihnu to tady. No a my jsme se dostali k válce na místo, kde vlastně proběhne válka gengů. Takže si to tady vyčistíme. A v tu chvíli bude celá čtvrt Londýna naše. Ah, there you are. All that stands between you and Whitechapel is the villain controlling the borough. Kaelok has demanded you settle the claim for territory in a gang fight. His loss? Yeah. I'm sure he can put this to better use than I can. Oh, what's this, Greenie? Assassin Christmas. Gather your allies. Mr. Rexford Kaelok has agreed to your terms and waits for you at the Whitechapel train station. He's bet his train on the fight. No Kaelok. No matter. Attack! No a nás jako tady samozřejmě čeká vyvraždit tyto syčáky a mám pocit, že jakmile porazíme ten základ, tak se tam ten Kaelok ukáže. No a je to tady. No a já samozřejmě budu muset unést vlak. No a tady právě tohle je to, co jsem řešil, to, co bylo pro mě vždycky náročné a to je ten princip soubojů. To znamená samozřejmě řešit sledování tlačítek, to znamená, kdo je v bloku, takže teď, když vidím, jak se mi tam rozsvítí žlutá, vím, že okamžitě musím mačkat tlačítko V, abych prolobil blok, no a zase potom se vrátit k tomu X-ku. Je to maglajs, prostě ten princip souboje je tady takovej zvláštní. Jo, já ale budu muset prolomit ten blok jeho. Tak.
Aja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 j
Tak, v Asasínu první smrt. Deja vu, tohle už jsme viděli. Honíme vlak. Tak, teď bude lepší, radši se moc dopředu nepouštět, radši si je odboukneme takhle postupně jednoho za druhým. Protože jak jsem se tam dostal potom mezi ty čtyři, tak to bylo docela šílený. Tak, teď tady mám jenom dva, tak už je to trošku lepší. No, tohle bude asi lepší cesta, jak se probojovat dopředu. No. Tak, vypadá to líp takhle. Jsem si radši počkal na prolomení bloku. Aj, už zase. Uf. Bylo to o vlásek. No a teď konečně se dostávám k tomu, co jsem potřeboval. No a my máme konečně vlak, takže vlak je v podstatě základna pro vlastně další akce a tam mám trezor s penězma a takovýhle věci. Kaelok is dead. Whitechapel is no longer in the hands of the Blighters. You now have the chance to join our ranks. We welcome all who would stand up to Starrick and his cutthroats. Bastard, I'd rather throw myself to the tracks and run Bertha another mile for that doughty bobbag. Kaelok? He's left the station. Mel! Hello, fancy pants. And who might you I'm Evie Fry, and this is my brother, Jacob Fry. Pleased to meet you. I'm Agnes McBean. A delight. I thought I was getting a promotion. I suppose I'm out of work now. Come work for us instead. I won't bile your heat. You pay better than scraps? Oh, I'm sure we can at least match that. Then may I present to you Agnes and Bertha, Lady and Locomotive, at your service. I'll be in the next car. A hideout on the rails? What an excellent idea. Yes, it all worked out rather well. Now, I would like to follow up a lead on... Jacob? Is this serious? I'm not doing anything until this gets fixed. I believe I know someone who can help with that. I knew you would, Greeny. Tak my si tady konečně teda promluvíme, já tady dokončím tu sekci. Think of the power of good you can do with the purse you bring. You talk of a store in London. Well, now's your chance. That there map shows who to speak to. Old friends, if you will. Give him a whiff of that sterling, and maybe you can save us all from having to lay down our knife and fork afore we're ready. Tak jo, takže já teďkon vlastně v tuhle chvíli akorát se podívám na
na mapu, podívám se na to, co mě tady čeká, co můžu řešit. A takže tady vlastně vidíte možnosti vylepšení gengu. Já hned vlastně teda udělám ten první nákup a vlastně už budu moci nakupovat léky, což jako je pro mě důležité, abych mohl vlastně sám sebe oživovat. No a já v tuhle tu chvíli tady misi ukončím a nás v té další části čeká osvobodit další část Londýna. Takže my se příště dostaneme právě tady na tuhle tu svobodu tisku, to nás čeká v dalším dílu. Já věřím tomu, že se vám zase tenhle ten díl líbil. Pro tuhle tu chvíli se s vámi loučím, mějte se krásně a nazdar.